Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Klasické klasická zdraví, úderná dvojka, velká a Práža. Ahoj. Ahoj. No a velko, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat. No dneska podle mě máme velmi jednoduché témy a bude to hlavně teda o odchodoch Šaviho, ale z části aj Klopa, ale toho Klopa si necháme z velké části na Liverpool podcast, který vlastně dneska nahráváme na Hero hned po tomto podcastě, a na YouTube Week je někdy behom víkendu. Takže hlavně teda šavy, ale šťastie je ten klub, mám tam pár otázok, k, mm -hmm. k kterým se nevyjadříme v tom podcastu o Liverpoole. Ok, ok, ok. No a na Hero Hero uh -huh. samozřejmě prestupy, hrazně veľa prestupů. Yes, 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 s tím, že na Hero Hero streamujeme, hrajeme tam manažera, máme tam kariéru o Crystal Palace, pak tam hrajeme proti sobě online manažera, takže určitě se připojíte, Budeme rádi, když tam připojíte, je nás tam snad už 350, což je dělo. No a čím začínáme teda, Velko? Ještě, no, ještě poslední, úplně poslední první věc. Uh, tak jak můžete vidět, natáčím na jiném místě, no, jsem ve studiu, čekám, až se Velko přestěhuje a budeme tady natáčet oba, najednou. Takže pište všichni Velkovi do zpráv, každý podcast přestěhuje se do Prahy a budeme to natáčet ze studia. Krása. Tak. Na to Můžeme. jsme kurzy dneska nevypísali na Discordu, ale na To bude každý vypíšený. podcast. Je to tak. Každý yes. podcast může o teraz toto hovorit. Každopádně yes. začínáme teda prvou správu, která sa bude teda týkat FC Barcelona a to je Xaviho odchod, který ho teda oznámil po zápase s Villarom, s Villarrealom, který Barcelona teda prehrala 3-5. Byl to zápas, dá se povedať, že jako na hojdačke. Barcelona prehrávala, potom to otočila, comeback, 3-2, boom, už jsme my si mysleli teda, že vyhrajú, Následně potom Villarreal urobil ďalší comeback a nakoniec vyhral teda 3-5. No a Xavi potom to vlastně rezignoval s tím, že teraz zacitujem, čo vlastne na tlačovke oznámil. Predtým, ako položíte svoje otázky, chcem vám oznámiť, že 30. júna nebudem pokračovať vo funkcii trénera v Barcelone. Je to rozhodnutie, o ktorom sme teraz diskutovali s prezidentom, s Rafom Justem a Alejandrom Echevariom plus s Dekom a celým štábom. Myslím si, že situácia si vyžaduje zmenu dynamiky. Ako kule nemôžem túto situáciu dovoliť. Som presvedčený, že nastal čas, aby som to verejne oznámil. Toto rozhodnutie som urobil už před niekoľkými dňami, ale, veri, ale, verím, že teraz je tá správna chvíľa. S tým, že Šavi tam ještě rozprával nějaké ďalšie veci a doslova prezradil, že bez ohľadu na to, ako by tento zápas dopadol, tak vlastne by rezignoval, že už, je o, o tom je presvedčený vlastně dlhšie s tím, že vlastně čakali iba na vhodný moment, kdy by to oznámil, asi to chcel urobiť po nějaké prehre, aby to nejako možno nepůsobilo až tak velmi zle. Můžeme to aj takto povedať. Luky, tvoje nějaké prvé pocity, reakcia na to, keď si to vlastně nějak zaznamenal, že Xavi rezignoval, ale až od 30. júna? Mm -hmm. Takže si prakticky udržel angažmá do konce sezóny, to byla asi moje první reakce. Mm -hmm. protože my jsme tady řešili jestli by ho měli vyhodit, Nemě, neměli já jsem říkal, že skrz ty finance je to extrémně složitý ho pustit jakoby pryč ale samozřejmě, když on udělá takovýhle krok čímž prakticky on tam nepřímo řekl, že se i vzdává Uh, nějakého odstupného a tak, protože on by jako podle smlouvy měl normálně nárok na odstupný, že jo, a dokonce smlouvy by ho museli platit, ale vzhledem k tomu, že rezignuje sám, tak tím se prakticky vzdává uh, nároku na odstupný, což samozřejmě Barceloně pomůže a dávají to v tu chvíli možnost mít, respektive najít nového trenéra. Uh, takže to je samozřejmě hezký krok od Šavyho, vzhledem k situaci v Barceloně je to je to samozřejmě skvělý, no a zároveň um, i chytrý krok podle mě od z toho pohledu, že fakt jako jeho vyhazov, no minimálně se to hodně začalo řešit, extrémně byl kritizovaný, někteří fanoušci už i volali po jeho vyhazovu, takže teďka prakticky jako pokud se nestane něco úplně extrémně dramatického, tak on má zajištěný, že do konce sezóny zůstane trenér. Takže ho nevyhodí v půlce sezóny a tak dále. Takže to je, to je pro něj určitě pozitivní. A na druhou stranu já si nemyslím, že kdyby vyhráli ligu mistrů, že odejde. Já jsem přesvědčený, že zůstane. Za mě jsou to takové řeči, jako že aby, aby, to nikdo nespochybňoval. Víš, aby nikdo nespochybňoval, že, že, vyhra, uh, že prostě končí, ale v momentě, kdyby vyhrál ligu mistrů, jsem přesvědčený, že zůstane. Kdyby vyhrál buď ligu nebo ligu mistrů, jednu z těch dvou soutěží, když vyhraje, jsem přesvědčený na 100%, že zůstane. Mhm. Mm já se přiznám, že já mu opravdu verím. Oni se tam aj doslova pýtali, že, že keď vyhrali u majestů? Teda... Já vím, já vím ale, ale, ale já vím, že na to odpovídal, že ne, ale já mu to nevěřím. Já to beru jako klasicky jako prostě politický tak, že řekneš i v momentě, kdy budeme extrémně úspěšný, tak končíme. Komu to věříme klop, k tomu se dostaneme. Ale mm -hmm. ale nevěřím tomu nevěřím tomu, šaveho, že v momentě, kdyby by byl úspěšný, tak, tak zůstane. A já fakt nevěřím tomu, že by vyhrál ligu, nebo ligu mistrů a odešel by. Nemyslím tak o ligé, to... myslím, že se ještě můžeme vůbec bavit o ligé. tam aktuálně teda ztráca už 10 bodů na Real Madrid, samozřejmě jsme těsně za polovicou sezóny, ale myslím, že toto je ještě vůbec téma. Plus je tam samozřejmě ještě mezi nimi Žirona a mm -hmm. atletiku je přibližně na úrovni Barcelony. To Bilbao, které tam je někde 5, to nemusíme nějak rozoberat. Uh -huh. Ale myslím si, že vůbec, že keby vyhrál ligu, že toto je vůbec aktuálné? Mm, nemyslím si, že Barca vyhraje ligu, ale možnost tam je jako zase 10 bodů, není zas tak dramatický. Reálně to jsou čtyři špatné zápasy. No, jasně Je to extrémně než... málo pravděpodobný, ale. Ale podle mě už se staly větší senzace, než to, že Barcelona dohnala ztrátu 10 bodů v polovině sezóny. Mm -hmm. Takže Lebo já se te... přiznám, já, já by som Barsu už z toho boja o La Ligu možno tak, nevím, možno pre někoho predčasně, ale vyhodil. Zase nevrávím, že v minulosti jsme už neviděli 10 bodové Manko dohnané, ale přijde mi to také, že je tam přece to atletiko, je tam přece jen tá Žiluna, prostě Real, mm -hmm. nech to vyzně, nech možno nejsou najlepší co uh, týká předvedených výkonů, ale fakt ty body zbírají a fakt, no nedávám tomu velké šance, akože no já taky ne, já tomu dávám. 10, 10 malý šance, tak to je jako maximálně 10 Ale 10 je furt více než nula. Ale přiznám se, že mě jakože šokovalo, že. Že mu nevěříš, že, že ostaně. Protože ne, vlastně Barcelona tomu, tak... už začíná pracovat na novou manažerovi, k tomu se dostaneme, hmm. že no, Boulevard takhle. pracuje a já, už oni pracují. Já to jenom doplním. Samozřejmě, když teď domluví nového manažera, který už bude potvrzený od nové sezony, tak i kdyby vyhrál tu mistrů, tak OK. To je samozřejmě jiná jako situace. Ale ale nevěřím tomu, že kdyby nebyl ještě domluvený manažer a on vyhrál Ligu mistrů, takže skončí. OK. Ale on se to stejně nestane, takže jako je to vlastně úplně zbytečná diskuze, ale jenom, jenom že tomu prostě nevěřím. No. Tak my se tu na Discordě už těšíme velmi na zápas uh, Neapolevce Barcelona. Mm -hmm. Pozdravujeme i Gia. Uh, to, to, bude vlastně zápas, no aktuálně asi, uh, nevím, jednoký s hluchým, když to vám tak povedať, <laughs> protože víme, že i Neapol, o kterém se prakticky vůbec nerozpráva, je v velké kríze a Barcelona možno OK, vo výsledkovej krizi až tak dnešek však sú tretí, ak sa nemýlim, v Lálige alebo štvrtí, ale ty výkony nie sú ideálne a víme, že ten Neapol ich má šancu potrápit, povedzme to takto. Mm -hmm. Takže aj toto bude zajímavé sledovať, že ako sa vlastne Šavi vysporiada s tým uh, Neapolom v rámci Ligy majstrov. Luky, ty aké dáváš vlastne tomu šance aktuálna pár proti naproti aktuálnemu Neapolu v 60 na 40 pro Barsu. Jako Barsa je pořád favorit. Ani jeden z těch týmů prostě na tom není moc dobře, no. Takže jako, ale furt Barsa má lepší na, tom kata Neapol na tom katastrofálně, to můžeme rovnou povědět takto. No, a, ale... Ale zároveň si myslím víš, že v té lize mistrů prostě ve finále jako nikdy nevíš. A Barsa na tom taky není nějak moc to. Takže nem třeba 60 40 jako pro Barsu, no. Mm -hmm. Myslím si, že Barsa půjde dál, no. OK. Ale i když, ale extrémně samozřejmě bych to přál Neapoli, že jo? Já furt si žiju ten sen z minulého roku, takže... Jinak mm -hmm. uh, prezident Barcelony povedal, že akceptují v této situaci vlastně tu požiadavku alebo ponuku Šaviho teda skončit v júni. Uh, že to vlastně taktěž teda schválil na základě toho, že je to legenda Barcelony a že je vlastně přesvědčený, že je oddanost ku klubu bude uh, na vysoké úrovni až do skončení sezóny. Uh, Luky, určitě budeme ještě trošku při tom klopovi že jaký to může mít efekt na to Mustvo, že to vlastně oznámil už teraz. Mm -hmm. Myslím, že něco podobné můžeme očekávat i od hráčov Barcelony: že prostě ten odchod Šavího ich nějak nakopne, protože jinou zprávy, mm -hmm. hlavně teraz z kabiny Barcelony. Samozřejmě, ťažko některým zprávám veriť, některé mohou být nafuknuté a tak, ale že vraj kabina si tak trošku sype popol na hlavu, že Šavího vlastně vyhodili a že. Si to oni dávají za vinu, že nenastane tam údajně, teda aspoň nějaký taký efekt, o kterém často rozpráváme, že Šavi ztratil kabínu. Tak myslíš mm -hmm. si, že může tam nastat nějaký taký, že psychický boost? Že může to za Šaviho? No jasně, může, může to tak určitě být. Víš, že částečně, částečně to může být jako, takový efekt, jako když přijde prostě nový manažer. A oni toho Šaviho evidentně jako mají rádi, takže mohlo by to tak být, no, že, by, že by oni prostě zabojovali víc. Mm -hmm. Máme tu další zprávy, které vlastně hovoria o tom, že uh, Xavi se vlastně vzdal svého platu a že Barca ho nebude muset vlastně nějako vyplácet ani nič podobné. Málo by jít o nějakých 12 milionů eur. Údajně teda sa vlastně toho platu vzdalo i vlastně ten celý, povím to, realizační, alebo trenerský štáb Xaviho, takže v tomto smere Barcelona by nemala Xavi mu vlastně Uh, nič doplácať, alebo nič vyplácať, můžeme to mm -hmm. aj takto povedat. Uh, Luky my jsme dozrozuměli... že je případem extrémně důležitý, jakože extrémně důležitý v situaci Barcelony. Tak je to, jakože dá se povedať také, že velké gesto bývalého hráče no Barcelony, No jasně, a je to, je to hrozně moc peněz a pro jakoby, finance Barcelony je to fakt klíčový, protože já jsem to i zmiňoval, že jako bude těžký se Šaviho zbavit i vzhledem k tomu, že prostě jsou to zase finance a museli by platit dva trenéry najednou. Prostě ty, když vyhodíš trenéra, tak ho musíš pořád platit do konce smlouvy. Stejně jako Bayern, když vyhodil Nagelsmana, tak nebýt toho, že on šel trénovat do Německa, nebo repre jakoby, tak oni by ho platili až do roku 27, myslím, že by ho platili. Nebo nějak, prostě do konce no, smlouvy. No. Takže, by ho, o, takže, oni by ho platili, ho, dokud by si nenašel nový tým. A kdyby prostě bylo dva roky nebo tři roky bez smlouvy, tak by ho platili tři roky. Mm -hmm, mm -hmm. Takže, takže no, určitě, jenom takový ano. jako dodatek, že, že, to je fakt jako důležitý, že se toho vzdal a, a Bar se to hodně uvolňuje ruce. A my jsme ještě teda pokračovali s Šavím, protože tento podcast bude hlavně o tom, tak Luky, my sme dosť rozoberali vlastne, keď uh, prichádzal Šavi z uh, toho Kataru. Uh, to byla mm. taká dosť veľká téma. Vieme, že Barcelona bola, dá sa povedať, na tom takom, že samom dne pod Ronaldom mm. Koemanom. Vieme, že mali nahnuté vlastne účinkovanie v Lige Majstrov. Samozrejme, vieme, že potom to Šavi uh, vlastne nedokázal už ani zachrániť. Uh, plus samozrejme všetky tie finančné fair play, uh, všetky finančné páky, situácia v týme, kde prostě za Barcelonu hráli hráči, kteří na to absolutně, ale absolutně nemali. Uh, myslím z takého hlediska, že toto je barsa a na taký level tu nejsme zvyknutí. Vzpomínáme si všech tých hráčů, nevím, uh, Braidwaytov a Luke De tu éru a nevím koho každého. No a ako by sme to vlastně mohli zhodnotit? Protože já ja jsem byl taký, že dost velký kritik, dá se povedať. A nie že kritik Šaviho jako osoby, ale mm. skôr taký skeptik, že pre pána Jána, že stále trénoval iba v Katare stále mm. vlastně není ani jako overený velkým týmom, ani vlastně evropským futbalom, Takže mm -hmm. pre pána Jana, jakože nedává, i do něho přílišné náděje, protože můžete být zklamaní. Tak to nejako by som to mohl nějakou zaobalit. Samozřejmě uh, hned z toho vyplynulo, že nemám rád Šavího a Barcelonu tak tradičně. Uh, Abychom nějak teda ještě zosumarizovali, co se teda Šavi mu aj podarilo, tak vlastně vyhrál v té prvej full sezóně titul, to je vlastně minulá sezóna v Lige majstrov dvakrát nepostupil zo skupiny, s tím, že vlastně uh, potom v Evropské lize vypadl raz s Frankfurtem a raz s Manchester United, vyhral tam nějaký superpohár, aktuálně teda ztráce, kde se na Real Madrid a byl tam ten superpohár, aktuálně teda hrává v Lige majstrov s tím Neapolom, to jsme už rozprávali, tak, ako by sme to zosumarizovali, že obstál Xavi, ako povím to, manažer velkoklubu, alebo tě nepresvedčil? přesvědčil. Mm, něco mezi, jakože kdyby jsme to známkovali ve škole, tak mu dám trojku. Jakože nebyl to propadák, ani to nebylo top. Prostě dokázal vyhrát ligu, což je určitě velký úspěch. Na druhou stranu ty faily v evropské lize plus i ve skupině té ligy mistrů, tak to samozřejmě na to, na to vrhá horší stín, ale a zároveň ta letošní sezona, která je extrémně nepovedená. Pojem to tak. takto, dajme tomu, uh -huh. bude hledat, já nevím, nového manažera, vymyslím si nějaký tým, pojem z těch popředních v rámci Premier League, asi nejbližší k tomu můžeme povedať, že má Manchester United, Vegal by si si představit, čo by ho trénoval? takýto tým? Já ja bych ho určitě nechtěl. Ty by si nejako... ho nechal jako fanúšik uh, poviem to Manchester United, mm. Mm -hmm. tak povedzme si, já ja nevím, aby to nebylo také príliš uh, osobné a možno subjektívne. Tak já ja nevím, Tottenham by vyhodil nějakým zázrakom mm -hmm. Úplne v poste a Vekl by si si predstaviť šavio, mm -hmm. že by trénoval takýto tým. Jo, jo, myslím si, že. Jako, myslím si, že jo. Nedvedl, nedvedl bych si ho představit, já ja nevím, nedával by mi taký smysl. Prostě týmy úrovně Bajerníchov. Um... Uh, Paříž, City, Liverpool, tam úplně ne, ale dovedl bych si ho představit v Tottenhamu, v Newcastle, v takovýchhle menších týmech bych si ho dovedl představit. Okay. Ale osobně třeba do United bych ho nechtěl. Je samozřejmě United je teďka na úrovni těchto týmů, ale já osobně bych ho do United nechtěl, protože mě nepřesvědčil. Za mě to angažma fakt jako trojka je podle mě nej, nejlepší jako popis, no, jakože nějak nikoho úplně extrémně nezaujal nebo nepřesvědčil, že by byl nějaký vizionář nebo extrémně top. Na druhou stranu vyhrál ten ligový titul a to se prostě počítá. Takže, takže asi tak, ale jako nepřesvědčil mě takticky, vizionářsky, čímkoliv, že by mohl být T, uh, že by nové jméno. Prutání. Jasně, na, Ale na druhou stranu bylo to jeho první jako opravdový nějaký velký angažma, jo? On prostě taky učí se, že jo? Otázka, jak na tom bude, nemyslím si, že jako bude končit, že jo? Já očekávám s tím, že bude chtít trénovat někde jinde. Otázka, jak na tom bude, kam půjde, jak se vlastně chytne v tom druhém angažmá. Myslím, že to druhý angažmá bude extrémně rozhodující na to, jak šově ho budou vnímat. Protože teď si neotevřel ani nezavřel dveře. Je to takový, že hmm. uvidíme, co s ním vlastně jakoby mm -hmm. bude. Za mě má podle mě asi nejvíc na, uh, výpovědnou hodnotu, či si veš představit, alebo nie v nějakom, v nejakom, uh, tom velkom týme to, že právě ty by si ho do Manchester United a to podle mě potom tak aj vlastně uh, o tom, že OK, vegel by si si ho představit to ten alebo kde, ale je to iba kvůli tomu, že jim vlastně nefandíš. Ne, je to alebo... spíš kvůli tomu, že očekávám, že ambice United a Tottenhamu budou rozdílné. Což jako výsledky nejsou, ale ambice si myslím, že by měly být rozdílné. No, otázka, či se vlastně ještě o tom můžeme vůbec bavit, že jaké ambice má Manchester United? No, no ale... jasně, jako sam, samozřejmě momentálně je to tragický, ale když se podíváš na úroveň platů, úroveň no, ta obecně investovaných peněz do přestupů nebo do platů, tak uh, by spolu tyhle dva týmy neměly soupeřit. Mm -hmm. A, a mm -hmm. víš, že proto samozřejmě výsledky na hřišti jsou úplně jiná věc, ale, ale minimálně potom, když, když, budou fungovat tyhle věci, tak by ty, nebo obecně, když bude ten fotbalový klub fungovat, tak by vzhledem k finančním rozdílům ty kluby spolu neměly prostě soupeřit. A proto si myslím, že na očekávání v Tottenhamu, vždycky bude očekávání v Tottenhamu jiný než očekávání v United. A no to jasný. si myslím, že na očekávání, který je v Tottenhamu nebo který je v Newcastlu, tak OK. Naopak očekávání, který je v United a nebo i Chelsea, jo, klidně pojďme do toho zapojit i Chelsea, tak to není OK. Já ja se přiznám, že uh, taky to scénář, o kterém jsem rozprával, že velkou mě aktuálně ani není téma. Uh -huh. uh, to se asi shodneme. A za mě asi taky neočekávanější scénář v případě Chavího, který tam vlastně povedal, že potřebuje Jakou pauzu a tak dále. Očekávám, že fakt dva scénáře. Prvý scénář bude, že přijde ponuka z Saudské Arábie a uh -huh. půjde uh, směrem prostě typu Gerarda, uh -huh. že prostě ho tam přivedou jako nějakou ikonu, možná ne nejlepšího manažera, ale prostě velké hrácké jméno a bude tam trénovat. Ještě možná i uh -huh. ja kontakt jako Gerard, který ani to nemá výsledky ani výkony, ale ostal tam, čiže prostě jak sa hovorí, Eldorado v Saudské Arábii. A potom druhý scenár je taký, ktorý by som mu asi viac prel ako tú Saudskú Arábiu, ne aby som mu záviděl peniaze, je, poviem to nějaký mid-table tým zo španielskej La Ligi, alebo aspoň tým, který má možno nějakou šancu a potenciálne útočit na Evropskou ligu, konferenčnú ligu. Proste poviem to taký ten tým, že 5 až 9 aktuálně v La Liga to je něco, co si nemyslím, že mu tak celkom to... Ako? Absolutně, absolutně jako mimo. To je jako nereálný, aby se to stalo. Vážně? Kdo vede si představit, kdo je teďka 8. 9. v španělské lize? Nevím, nějaký Las Palmas tam bude, a potom možná nějaké Valencie, šavi, ša... si ša... představit Xaviho v Las Palmas? <laughs> Myslím, že to, to je mě... strašně málo na jeho uh, renome? Extrémně nereálný, to podle mě je lepší, aby netrénoval vůbec. A nevím, potom, co jak... také tým, já nevím, nějaká, které už mají takovou větší reputáciu. Jako víš, že dovedu si představit třeba Libsko, uh, Leverkusen třeba po Šabim, teda. Um... A já vím, že jinak chlapci dodávají správně, že VR 14. a Sevilla 16. aktuálně, čo určitě není dobré, ale víme, že tyto týmy prostě z nějakého historického hlediska a tak dále. Já si o, o, obecně myslím, že Španělsko úplně je off, že tam to bude prostě buď Barcelona nebo nic a upřímně by mi to ani nedávalo smysl, aby zůstalo ve Španělsku. Jakože spíš, spíš třeba to Německo bych si dovedl představit, ale, ale jako ne týmy jako Bochum, ale týmy, jakože, který prostě hrajou na vrchu, který mají ambici, neříkám na titul, ale na top 4. OK. A já si jako myslím, že s jeho jménem a ty výsledky prostě neměl jako tragický. Jakože chápeš, že do týmu jako Las Palmas, kdyby řekl komando Las Palmas, tak to je něco jiného. A já nemyslím si, že jakože šavy. Ale nemyslím si, že to teda samozřejmě diskutujeme. Uh... Mm -hmm nemyslíš si, že to bude práve s ním také niečo, ako keď, ja neviem, že často rozprávame, že nějaký hráč, ktorý už možno presluje v nejakom veľkoklube i do toho menšieho týmu ako nějaká hviezda mm. a tam potom zistíme, že na to absolútne nemá, že vyhorí, že by vlastně ty manažery, alebo tí funkcionáři toho týmu, ktorí ho privedu, že, uh, že či nebudú tak trošku ovplyvnení tým, že je to šavy, lebo to podľa mňa robí strašne veľa v tomto smere. A že či si tak trošku ji nechají, nebo či tak nebudu mít zalepené oči. No, jasně, že bude. Prostě nebo jaký je, je angažovať. toho? No? no, já vím, že je to součást, ale že těba nezaujíma, že Šavi je velká osoba, co týká hráčské kariéry, ale těba zaujíma, že aký je manažer. Ale či právě ta hráčská kariéra ti nezalepí uh, nějakou oči. Uh, Povím to, ani nevím. Určitě částečně je to pravda, no? Nebo pojďme si upřímně. Manažer Las Palmas asi nemá také meno ako šavy. ale přitom povím to Môžu být po manažerskej úrovni, možno jeden level. Teraz neviem, že sú, ale chápeš ma, že je o to renomé, status, status, klubu, uhum, že, či... Uhum, uhum. Lebo či. ako píše aj Pavlíš tu na Discorde, že trénování je uh, asi niečo viacej jako ako iba. Meno si neviem, či to bolo k tomu, ale minimálně som využil tu hlášku. Takže ja sa so priznám já jsem skoro taký, že taký ten tým s ambiciami na Evropu, španělské La Liga by byl pro to, dobrá volba. Já, já, já to beru, že cokoliv ve Španělské je úplně off. no, Protože prostě Xavi je Barcelona. Co by jako Xavi tady bude hrát z Viare, ale nevím. Tak je prostě... Barcelona, ale Gerard byl Liverpool a šel pro do Villa. Jo, ale Premier League je něco jiného, kámo. Víš, co budeš dělat v Las Palmas, když budeš mít rozpočet 5 euro? No, víš, jakože v té Aston Villa jasně, je, je, to, je to Premier League, ale kámo, tam si můžeš jako hráče za 100 milionů a reálně tam můžeš něco tvořit. Víš, tak možná může ukázat nějakou koncepčnu koncepčnou práci, vytěhnout nějakých mladíků, nebude tak jasný, na oči, nemyslím, a nemyslím tak pod že to má zapot, nemyslím si, že to má zapotřebí. No? Za mě jako pod tlakem nebude ani když půjde do série A. Víš, jakože s potlakem nepůjde, ani když bude v Bundeslize. Víš, jakoby. Právě naopak si myslím, že ve Španělsku bude pod mnohem větším tlakem, než kdekoliv v Itálii, v Německu. No, Francie asi nereálná, ale, ale Itálie nebo, nebo, Německo si myslím, že je pravděpodobný. Nebo... Ale očekáváš teda, že bude pokračovat manažerské kariéry po té pauze, kterou teda avizoval? Jo, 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 myslím si, že jo, a vlastně bych i chtěl, já jsem na ní bych chtěl vidět jinde, mě, mě to zajímá. Jako. Mm -hmm. Bych chtěl prostě vidět jinde. Otázka samozřejmě, jak na tom bude a tak, ale, ale chtěl bych ho vidět jinde klidně. No? Zajímalo by mě to. Myslím si, že jako varianta, že by třeba to převzal potom po Šabi Alonzovi, pokud půjde pryč, tak to mi přijde jako zaj zajímavý, no. Jinak mm -hmm. jsme tu vlastně rozprávali, že teda, jako obstal, ty si to spojil s nějakou že známkou, že 3. myslím mm -hmm. si, povedal. Uh, na druhé straně, co určitě musíme vyzdvihnout, je to, že vlastně možno i samotného laporu tým ťahom, že ho angažoval, pretože Barcelona vlastne keď prichádza bola fakt v extrémnej kríze, čo týka štruktúry, financí a podobne. Xavi vlastně vlastne všetci mali radi, všetci ho milovali. A vlastně on možnost aj tak tu v éru dokázal by som podle, že s so odsťou vlastne nejako prežiť, prejsť a fakt prostě preputovať od tej éry fakt toho po tu éru, poviem to, Levandovského, i keď viem, že Levandovský je aktuálne kritizovaný, ale chápeš, že vlastne urobil takú tu špinavú robotu, dá sa povedať. No jednoznačně, ako tomto... on tomto... s extrémne ťažkou že jo? No prichádzal, no. Ale za na stranu musíme povedať, že vlastne to prvé leto už tam přišli ty hráči za veľké peniaze, samozřejmě bolo to sprevádzené různými tými predajmi, Barsa, Univerzala, a tak ďalej a tak ďalej ale prostě, že celkovo to obdobie bolo spojené s veľkou transformáciou celého, celého týmu toho riaditeľa, či prezidenta klubu, tak ho môžeme nazvať, hráckými výmenami a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v tomto smere si myslím, že Šavi obstál. Čo už jas tak trošku som kritický, je možno to celkové takéto taktické ponímanie a tak ďalej tam ma za Šavi až tak jakože nepresvedčil. Na druhou stranu ta prvá sezóna, full sezóna, aby som bol konkrétny, bola podľa mňa z jeho strany velmi dobrá. Všetci spomíname na tú vynikajúcu obranu, na ten titul samozrejme. úplný prepadák to teda nakoniec určitě nebol a myslím si, že Xavi ho bude čakať ešte nějaká určitě zaujímavá ponuka. Možno niečo lepšie ako ja mu predikujem a prajem a potom bude zaujímavé sledovať, že ako sa s tým on už vysporiada. Každopádne, možná ještě zaujímavejšia otázka, že kam šavi, je to, že kto ho nahradí. Vychádzajú teda rôzne správy, ale keď si otvoríte rôzne weby alebo rôzne Twitter účty, tak zistíte, že vlastne každú hodinu príde nejaký iný športový denník s inou správou, kto by mal nahradit Šaviho. Len za posledních takových dva, tři dny uvidíte články, alebo zprávy, uh, že Flick, Nagelsmann, Dezerby, uh, Tiago Mota, Šabi Alonso, Dezerby, Algasil, Rafa Marquez, uh, a ještě jsem očekěn někoho. Ako? Arteta. Arteta, Flick, Klopp, Mourinho... Stra... tuchel, už sa yes. aj riešil. strašne strašně veľa manažérov. Já uh, jsem ja to urobne... osobně urobil taky shortlist, že s tromi menami, které podle mňa, tak, že dávají největší zmysel, ale klidně sa můžeme potom vrátit aj k tým nějakým iným podle mňa aspoň méně reálným menám. Ale ještě prvou ruky taká otázka. Môžeš vybrat hociakého jakého manažéra, který bude vlastně po sezóně dostupný? Boom, koho do Barcelony? Mourinho. <laughs> Kámo, to by byl to, sen. Já vím, že to je tvoj sen. Já to byl Já, já miluji milu Mourinho prostě a já bych hrozně chtěl Mourinho v Barceloně. To by bylo extrémní, že prostě by v uvozovkách uzavřel tu kariéru tam, kde ji neúplně začal, ale ale byl v Barcelonie jako asistent před, před mnoha, mnoha lety. A... OK, a to je taky tvůj sen, že ty si praješ, že jsi, jsi fanoušek Mourinho, ale tak mm -hmm. zkus možná možno do fanoušika Barcelony, alebo tak, jako bys jim odporučil. Ty... Mourinho by si jim asi neodporučil. No ne, ale chtěl bych... No jim, vidíš. Tak, no, ale tak... Kdybych byl fanoušek Barcelony, tak Mourinho nechci, ale jakoby já bych kámo se stal extrémním fanouškem Barcelony v momentě, kdyby tam trénoval Mourinho. Tak to je nám jasné, protože my Mourinho zbožňujeme a no, hrozně jasný. by se mu to přijali. El Clásico by nabralo určitě velmi dobré grády, bylo by to opět emotivní, vybičované. Mm. Mm, to, to, je nám to je jasné, to všetci tím, asi vědí, že my jsme velký fanoušikovia Joseho Mourinho, ale fakt zkus tak jakože nechceme tu Barcelonu vrátit do roku 2009, ale chceme ho někde pohnout <laughs> dopredu. <laughs> tak. Jakože samozřejmě nejlepší jako variant by byl Klopp, ale, ale, já si myslím, že on bude, bude chtít fakt tu pauzu. Takže pravděpodobně nebude, nebude hned k dispozici. Takže šabi mu neveríš, že prostě v případě, že vyhrá Champions League, že teda aj tak odjde, ale na druhou stranu Kloppovi verí, že si dá tu pauzu. Mhm mm mhm. Jo, protože... Ne, <laughs> to je to jenom běli, z toho důvodu? Druhému no tak protože Klopp je v klubu 9 let, nebo jak dlouho, a ta pauza už se řešila asi dva roky zpátky. Takže jako jenom z toho důvodu, no. Jakože je tam fakt už extrémně dlouho, víš, zatímco Šavě v Barceloně dva roky. To je jenom čistě no, jenom tako, z pohledu jako té dílky. No jasně jako mm. hráč tam byl? ale jakože pak v Kataru asi nebyl moc ve stresu, víš, jakože... Mm -hmm, to je pravda. Takže, takže spíš já to beru jenom čistě ta jsou. to jako není nic proti Šavimu a nic pro Klopa, je to čistě jenom, že prostě je v Barceloně jako trenér dva roky a Klop tam je devět let, no, takže, takže věřím mu, že po takovýhle době už tu pauzu chce. No. Myslím si, že Laporta zkusí Klopa, alebo vůbec to nebude téma? Nebo yeah. na druhou stranu jdu mm -hmm. zprávy o tom, že vraj Dastlik s tím dneska přišlo, mm. že vraj Vegeně chce manažera, který vlastně je zo Španělska protože sa bojí nějaké jazykové bariéry, přece jen katalánsko-španělský hráči a tak dále. Mm -hmm. Ale neprek tomu si osobně myslím, že Klopp je prostě to nejlepší meno které je k dispozici. A či no. si myslíš, že by Laporta, že či to Laporta zkusí i mm -hmm. po něm, alebo či by to mal zkusit? Jako za mě by to určitě minimálně měl zkusit. Otázka je, jak moc je to reálný. Na druhou stranu tohle by klopat taky mohlo jako trošku zlomit, tím, že chtěl mít pauzu, ale zase Barcelona je Barcelona na druhou stranu je to klop a podle mě, když si počká rok, tak může přijít Real Madrid, anebo může přijít znova Barcelona, když vyhodí o trenéra. Právě že, že že je, já si že, myslím. Že, že asi ten klop k tomu klopovi by i svědčila ta pauza, kdyby si jí dal, ať si odpočíne a, a po sezóně, po, ne po téhle sezóně, ale po jedné volné sezóně se může vrátit a jeho budou chtít okamžitě všichni úplně. Právě to je to, že podle mě klub je v situaci, kdy si můžete kluby doslova ale byl si na kluby počkat, ani hmm. je za situací také, že ty vole, tak teraz tu je Real Madrid, hledají manažera, ja som volný, tak to musí zobrať, lebo je to prostě, jak se povie, ponuka raz za x rokov. Podle mě no, klub také no. pozícii nie je a fakt si může počkat na tu Barcelonu so, a no. môže tam ísť o rok alebo Roga a pol. Čiže ja som tiež toho názoru, že takto, Laporta by mal toho klopa skúsiť, mm -hmm. určite by to mala byť priorita číslo jedna, snažiť sa ho presvedčiť. Mm -hmm. Neverím tomu, že to klop samozrejme vezme, podle mě klub má gůle na toto odmětnout a fakt si teda stát za slovom mm -hmm. a ale mal by to zkusit. Mal by to zkusit, to a no bylo pre... jako. by to pro něho pro celou Barcelonu by to bylo asi to nejlepší, co by se jim aktuálně mohlo stať. stát. Hlavně kávrání, co je mě... super, takže klub dokáže pracovat i s těma hráčema, který nemají takový jméno. Víš, že když mm -hmm. spoustu hráčů, tak prostě Salah, Mane, Robertson, to nebyli velký hráči předtím, než šli do Liverpoolu víš, že Arnolda vytáhl on, mm, matyp taky nebyl jako žádný top stoper, když tam přicházeli, ten týpek přišel zadarmo, že mu skončila smlouva, že jo, Matip. Mm -hmm. Pokud se nepletu teda, ale doufám, že si pamatuju dobře a, a, těch hráčů jako tam, je tam spoustu, víš, že Henderson taky nebyl žádná superstar. Vajnaldum Vy, Vy, přišel jako s dobrým renomé, ale taky víš, jako, že fakt spoustu těch hráčů, jako samozřejmě pak tam byli hráči, kteří přišli jako hvězdy, a víš, že prostě, dejme tomu, hráči jako Jota, uh, Diaz, uh, Darwin Nunes, uh, Van Dijk, Fabinho, Alisson. tak Fabi Alisson, tak to už byli hráči, kteří přišli za velký prachy, jako velký hráči, to jo. Ale bylo tam i fakt spoustu, zvlášť na začátku té jeho éry, tam bylo spoustu jako hráčů, který on si dokázal dobře vytipovat a stáli prostě pár korun. A to si myslím, že je něco, co Barceloně by se extrémně hodilo teďka. Určitě ano, protože ta finančná fair play bude zrejme aj ďalšie leto na Barcelonu ještě extrémně, extrémne tvrdá a možno aj vlastně nejaké príchody budou opět muset být sprevádzané s nějakým teda odchodom. Potom tu máme také, povím to rovno, reálnější jména jako e, pán Jurgen Klopp a teda to je Xabi Alonso, který teda mm -hmm. predvádza brutálnu brutálnou sezónu v Bayern Leverkusen, stále je neporazený, a keď teda cez víkend remizovali s Gladbachem, ztratili body, možná trošku zbytočně, my jsme to pozerali tiež na Discordě a Leverkusen byl fakt válec, ale akurát ta koncovka jich nejako proti tomu Gladbachu trápila. Samozřejmě jsou tu nějaké ty argumenty proti, že trénuje iba rok, hej? Mm -hmm. že má minulost spojenou s Real Madrid, na druhé straně bude k dispozícii, pozná jazyk, drtí to stále je neporazený, hmm. uh, takže toto je nějaký variant Šabího Alonza, je, nevím. Jestli, jestli můžu k tomu Šabimu, tak z pohledu Barcelony to jednoznačně dává smysl ho zkusit, z pohledu Šabího by byla blbost to dělat. P za mě úplný nesmysl, protože on prostě bude trénovat Real Madrid, když bude chtít, nebo Liverpool, a tam o ty fanoušci budou milovat. Zbytečně, když půjde do Barcelony, tak si zavře dveře v Realu a úplně zbytečně si na sebe vytvoří hejt a trošku se mu nebude dařit a fanoušci Barsi mu vyčtou, že byl z Reálu a v Realu ho budou nenávidět za to, že to byl hráč Reálu a šel trénovat do Barsi. jako já být v pozici Šabio Alonza, tak určitě nejdu trénovat Barcelonu. V pozici Iba teď. kvůli té hrácké minulosti? Že myslíš, že by se od toho nevěděl odosobnit fanušik Realu a fanušik fanoušek ani jeden z těch fanoušků se od toho neodosobní a zbytečně bude mít totální hejt ze strany Reálu a v Barceloně neříkám, že bude mít hejt, pokud bude mít výsledky, tak ho budou mít všichni rádi, ale kámo, počkej si na pár zápasů, kdy nebudou výsledky a první, co bude jeho hráč Real Madrid bývalý. Ale myslíš, že aj na, Šabího, však Šabího mají všetci rádi, nie? ne? Ne, jako, já, jako, já, já jako naprosto ale já souhlasím, já... ale za mě... Za mě to je fakt mega zbytečný. Jako úplně zbytečný, když prostě může jít do Realu nebo může jít do Liverpoolu. Za mě by z pozice šabího, Alonza dával mnohem větší smysl jít do Liverpoolu, kde to v létě bude volný. Mm -hmm. no hemičný, budeme dneska so. Šabiho ešte rozoberať vlastně v podcaste o Liverpoole, pro mm, mm, pre tých, live na Hero. a další, na... Věc, další, věc další je, že i ty finanční problémy prostě v Barceloně, jo, a proč by do toho měl vlastně Šabi Alonso chodit? protože mě teď není v pozici, kde by měl takhle úplně zbytečně riskovat a hazardovat se svojí kariérou, protože ono jedno špatný angaž to někdy dokáže fakt úplně zabít celý. A zabije mm -hmm. ti ten vibe úplně. Tak můžeme se, nebo budeme se dneska i bavit o tom, že či vlastně ten, uh, spomínal si Real Madrid, že či, či Liverpool, sorry, mm. že či vlastně ten budoucí manažer Liverpoolu vůbec dokáže po té klopovej ére úspěch, čiže toto nebude zo strany Šabiho hazard, ale mm. o Liverpoole budeme rozprávat uh, viacej hlavně teda v tom druhém podcaste. Další meno, které se teda výrazně spomíná, je uh, Dezerby. Mm. To je opět meno, které by malo být k dispozícii, má tam údajně nějakou výkupku. Já jsem hledal, našel jsem myslím 12 milionů Uh, Pavlis nám tu dneska písal, že vraj má 10 miliónov výkupku. To je vlastne manažer, ktorý predvádza top futbal. To si mm -hmm. musíme rovno povedať. prostě takticky velmi vyspelý. Uh, ďalší krok, který urobí, prostě už musí být krok do veľkoklubu. Mm. O to je, to je jedno, jednoznačne prostě jasné, že to musí byť klub. Má už aj nejaké skúsenosti. Trenoval teda OK, Šachtar a Sasuo. To nie sú zase nejaké top, top týmy. Šachtar ale hrá Ligu majstrov a nie úplný nováčik, poviem tu na futbalovej scéně, přece neviem, v Sassuole bol 3 roky, v Šachtare bol rok, teraz trénuje Brighton, že to už má nějaké skúsenosti a ještě předtím teda trénoval napríklad Benevento, takže už nějaké skúsenosti má, samozřejmě nemá skúsenosti s tým absolútnym top futbalom, kde sú brutálne očakávania, brutálny hate, tlak a tak ďalej. Ale zhodneme sa, že teda, že ďalší krok musí být do klubu v jeho prípade, Uh, výstupka, ako som vravil, 10-12 milionů, povedzte si, koľko chcete. Uh, je to manažer, který buduje, dokáže zlepšovat hráčov, uh, dokáže pracovat s mladými hráčmi, uh, Vieme, že v Brighton je teda ta sieť těch scoutů a tak ďalej z Južnej Ameriky funguje, či tam je Dezerby, alebo nie je. ale prostě dokáže s tými hráčmi pracovat, dokáže ich zlepšovat, vybudoval zaujímavý systém a přiznám sa já osobně, Toto je moja preferovaná varianta, samozřejmě můžeme se sa tu bavit teda o tom, že či a ako je na tom dezerbí s jazykom, to je jedna věc. Určitě někdo poví, že však trénoval iba Brighton, někdo možno poví, že ťaží z práce Pottera, aj to někdo možno povie, někdo možno poví, že tak Potter zlyhal v Chelsea, tak automaticky musí zlyhat i další manažer Brightonu. To je samozřejmě také dost lacné povedek, ale někdo to určitě může takto povedať. Já ja sa priznám, že toto je za mňa tá najlepšia varianta, kterou môže Barcelona urobiť. A som jej asi najväčším fanúšikom, pretože Dezer by proste vyhrať pohľadný futbal. Barcelona by opäť získala, poviem to, nejakú futbalovú modernu, ktorá ich si zdobila z tých čiast teda Pepa Guardiolu, keď tam hrali to ešte takéto povestné tiki taka, môžeme povedať. Čiže opäť by Barca možno udávala nějaký trend, dezerby, podle mě je připravený trénovat velké mužstvo a fakt by možno Barca získala takovou tu trošku strategickou výhodu před tím pragmatickým Real Madrid. Čiže toto je taký můj kandidát a podle mě také, že velmi top zaujímavé meno pro Barsu. Luki, tvoj nějaký názor? De Barcelona? Příliš skoro, příliš neskoro? Byl by to zajímavý experiment, který bych osobně chtěl určitě vidět. Ok. Otázka, jestli bych do toho šel v pozici Barcelony, tím se jako nejsem. V pozici Desert by ho jednoznačně. V pozici Barcelony nejsem si jistý, protože samozřejmě Desert by jako jo, hezký fotbal, ale na druhou stranu ty výsledky tam jako nejsou nějak uchvatný. Prostě jako on se tam hypoval, protože byl v úvodu, v úvodu sezóny vysoko, minulý rok se mu taky povedl úvod sezóny, ale v tom konečním důsledku on prostě neudělal, neposunul ten Brighton nějak výš, než byl pod potrem. Ale zase na druhou stranu jsou tam argumenty, pádné argumenty. Prostě hmm. hrává Evropu, Odyšli mu ty nejlepší hráči, pracuje Od... s mladými hráčmi. Já vím, ale v Brightonu vždycky pracovali s mladýma hráči, vždycky odcházeli ty nejlepší hráči. Takže to za mě jako není úplně argument, že ta Evropa, ta Evropa souhlasím, to jako souhlasím, to je dobrý argument. Ale ale za mě hmm. asi je jako jediný, no. Takže ne, ne, nevím, jakože za mě, na mě, za, já neříkám, že je to špatný. Bylo by to minimálně zajímavý sledovat a já bych si přál Dezerbyho v Barceloně, protože bylo by to, fakt by mě zajímalo, jak by se s tím popral. Ale když to řeknu tak jako do svého týmu, bych teďka ho ještě nechtěl. Já se přiznám, že já ano. Okay. <laughs> Pro mě je to prostě varianta číslo jedna a i v případě odvolání ten Haga. Mm -hmm. Prostě Dezerby. Uh... A dneska padl dobrý argument, myslím, že to bylo na Discordě. Mm -hmm. Bol to na Discordě, určitě to bylo na Discordě. Opět pozdravujem nášho experta, twitterového analytika Pavlisa týmto. <laughs> uh, a povedal, že prostě, že keď chceš vyhrát jackpot, tak prostě mm. musíš riskovat a podle mě Desert má ten potenciál. Mm -hmm. A hlavně to, že prostě je to manažer, který je progresívný, nehrá nějakou prostě, neviem prostě nějaký fotbal z roku 2009-10 prostě, alebo něco také fakt to je prostě moderné, progresívné, dobře se na to pozerá, to jsou slova, které prostě jdou Ne k jako já, barcelony. Já, já s tím jako naprosto souhlasím, ale pamatuješ si ten ha Ajax ten Haga? Víš, to, to byl no, taky krásný fotbal, celá Evropa se nad tím rozpívala. Teď přišel do velkého týmu, pod velký tlak jako jeho herní styl nemá nic společného s tím, co předváděl v Ajaxu, ale že vůbec nic. To ale on, ale on sám povedal, že on tak ani nechce hrať. To je zásadné podle mě. On mm -hmm. ten hak povedal, že on ani nepřišel hrať, jako hrál Vajaxe, ale že to musel spojit vlastně s priamočiarým vertikálním futbalom a DNA Manchesteru United. No ale tak to povedal. On tam nic jako nespojil, tam zůstal jenom ten přímočarej. <laughs> to už je druhá věc, ale tak to on komentoval vlastnými slovami že on tu nepřišel ani hrať to isté, v čem hral mm. A samozřejmě zase na druhé straně určite najdeme manažérov, ktorí prostě mali nějaký potenciál a vidíme, mm. že to vyšlo. Hey, alebo aspoň mm. to vychádza. Čiže mm. ono, to můžeme tak hovorit zkušenost od skúsenosti, ale podle mě minimálně jako ten chápu, no. predpoklad Dezerby ho tam je, podle mě. Jo, jo, A prostě u každého manažerovi, kterého tu ještě vyjmenujeme, prostě to bude také, že je to z velké časy risk. Prostě v dnešní dobe, aspoň podle mého názoru, je stávka na jistotu iba v dvou jmenách. Guardiola a klub. Jako souhlasím, na, na, na druhou stranu, ostatné, třeba takovej Arteta je za mě mnohonásobně větší jistota než Dezerby. Tak samozřejmě Arteta už trénuje ten velký klub. Je to Španěl, prostě ten předpoklad Artetu na Barcelonu je obrovský. No, totál, jako on, on je on je podle mě ideální možnost. Jako on by tam seděl úplně nejvíc dokonale. Otázka je, si chce opouštět Arsenal, ale za mě by on tam seděl dokonale. Sám povedal, že jeho ty spekulace ohledom jeho osoby a jeho případného odchodu na konci sezóny, které vlastně začaly nějakou opět sa šířit hlavně teda včera a předvčerom, že jsou nezmyslí, že on v Arsenalu je maximálně spokojný a teď a teď a teď a že tam chce zůstat. Opět, môžeme veriť, mm -hmm. nemusíme veriť, možno príde Barcelony na stôl a bude Já, z toho no, úplně hotový. To je samozrejme opäť uh, relatívne, ale skôr to vyzerá tak, že teda uh, Arteta ostáva na svojom mieste. Mm -hmm. Tým pádom asi by som ostal stále pri tých menách, ktoré tu mám ďalej vypísané, ale môžeme sa baviť i o Artetovi. O tom je už rozprávali v minule, že veľmi zaujímavé meno a ak by bola šanca, tak určite poklopovi asi to druhé najlepšie takých tých menej reálnych možností. Souhlasím, no. A ešte ale ostaneme pri reálnych možnostiach, tak uh, máme tu uh, z uh, Realu Sociedad, Algasilano to je meno, ktoré je proste taktiež je spájané s uh, Barcelonou. Vieme, že dlhoročný manažér Realu Sociedad, veľmi zaujímavý futbal, tiež práce s mládežou, stabilně teda nejaké to 5. až 7. miesto môžeme povedať, Španiel, áno, Pozná tu ligu, pozná jazyk, zaujímavý herný prejav. Môžeme povedať, že bude k dispozícii, tam asi toto by problém velmi nebol, samozrejme možno za nejaký poplatok. No a to je asi také posledné tretie meno z tej kategórie, že najreálnejšie, alebo o tom, o ktorom sa dosť často hovorí. No a o tom samozrejme vždycky tu ještě můžeme zavrtať do mien, ktoré sú velmi zaujímavé a majú taký, že status top. A to je Julian Nagelsmann, ktorý bude k dispozícii po majstrovstve Európy, a které nepredloží v Německu, protože on tam má kontrakt iba rok. A potom ešte Hansi Flick, který je aktuálně teda voľný. Opäť sa môžeme baviť, čo jazyk, či toto je zrovna ten top manažer a tak ďalej. Tak ľudia môžeš tak nejako zhrnúť Algasil, Flick, Klopp, uh, Flick alebo Nagelsmann. Jo. Uh, tak toho týpka ze SOS nechci hodnotit, že ho nemám nasadovaný. Uh, ale týpka... registruješ ho dlhodobo tam je prostě? Jo, jo, jakože. Já jako těžko víš, jakože jasně, je tam dlouho, je to španěl, nemusí to být špatná varianta. Mm, na druhou stranu si myslím, že jsou tady lepší varianty. Takže, jako, jako asi tak, ale. Uh, mně by se tam jako nej, nejvíc prostě líbil na Gelsmann, protože tak je to trenér, který chce hrát fotbal, chce hrát ofenzivní fotbal. Uh, určitě to není jako někdo, kdo by se bál něčeho. Mně to přijde prostě upgradeovaná verze Dezerbyho. Zároveň mm -hmm. už má zkušenosti s uh, velkým týmem, ví, jak to probíhá v opravdovém jako velkoklubu, prostě trénoval Bayern Mnichov. Uh, byl vyhozený, ale prakticky jako po sezóně, kdy udělal, udělal titul, jo. Takže jako, ne, za, za mě Nagelsmann by byla jako nejlepší varianta z těch možných. Když dáme na stranu Klop 1, Arteta 2, Nagelsmann je pro mě 3, ale jediná jako reálná varianta. Takže já kdybych si vybral si Dezerby nebo Nagelsmann, tak já jdu určitě radši do Nagelsmana, protože potom je to, je to prostě Dezerby, který je od tři roky trenersky dál. Mm -hmm. OK, určitě zaujímavé jméno Juliana Nagelsmann myslím, že aj fanoušci v si možno budou z toho všetkého asi největší na Nagelsmanna, protože ta varianta De Zerbiho im taká povím to, jak to povedat, tak aby jsem to poňal dehonestující, co bude dobré slovo je prostě, no, tu týpek trénoval iba Brighton a teraz je do Barcelony samozřejmě můžeme s tím s súhlasiť, souhlasit, lebo jsem už aj povedal, že vlastně je to určitě argument proti, že trénoval iba Brighton. To je prostě jasné, že to nemusí stačit tlak a podobné věci. Nagelsmann si už něčím takým prošel. Čiže určitě Nagelsmann meno, které se bude spájať, které se vlastně už aj spája. A zajímavý manažer, a priznám se, Tiež Volba, kterou by som asi schvaloval. Samozřejmě, nevím, či si vzpomínáš na to leto, když se tam, když Nagelsmann chodil na uh, na ty pohovory a vlastně neuspěl ani v Tottenhamu, ani v Chelsea. Nevím, proč. A tam ale že to... já bych jako neuspěl, jsou velký uvozovky, jakože to nemusí vůbec znamenat, takže neuspěl. On tam prostě nemusel chtít jenom, že jo. Mhm. Mm se, se nedohodl třeba s tím vedením, že vedení mělo jiný očekávání nebo jinou představu, než měl on. Mhm. Mm jako podle mě je naopak spíš jako pozitivní, než negativní znak. Že prostě nechce do nějakého klubu jako za každou cenu, aby někde trénoval, ale do klubu, kde... Otázka, či to nebylo z jeho strany, alebo to bylo zo strany klubu. To, to, to už nevíme. To, je, to je to... otázka, na kterou neznáme jako odpověď. No. A ještě jsme dostali vlastně uh, dobrý point k Dezerbimu z backstageu našeho Discordového. A <laughs> to je jinak jakože velmi dobrý point a podle mě aj fanoušek Barcelony se možno teraz nad tím zamyslí, že jak teda poví, že Dezerby trénoval iba Brighton, ano, souhlasím si, je to iba Brighton. Na druhé straně Enrique přišel z Celta Vigo, Guardiola z Bčka Barcelony a aby som teraz citoval backstage, tak Xavi přišel z Alkebabu. A, a všetci v podstatě můžeme povedat, že byli relativně úspěšní. Relativně hovorím takový tomu, že Xavi v porovnaní s Guardiolom a s Enriquem nebyl až tak úspěšný samozřejmě no, i doba jasný, a tak jasný. ďalej. že ako, prostě, je tři spojuje, že jsou to bývalí hráči Barcelony. No. To, to je samozřejmě to je samozřejmě pravda. To je jako dost rozhodující faktor, protože no, no, ti prostě... budou brát je klíčový. No. Samozřejmě, tam určitě potom rozhoduje ten faktor fanu, uh, toho fanoušikovského pohledu, že prostě Dezert by byl iba týpek z Brightonu, ale keď už hovoríš o šavím z Alkebabu, Guardiolovi z Bejčka alebo Enriqueho z tak pověš, jo, ale to je náš, prostě náš. No, že tam tam se iba vytrénoval aby aby šel trénovat tu barsu u Dezerby ho tam jednoducho fanúčko nebudú mať také niečo, že Brighton bola iba príprava na Barcelonu, lebo Dezerby nebol súčasťou Barcelony. Hej, pri týchto si povedia, no tak tam sa nejako niečo naučila, teraz to ide do Barcelony prostě prevěz, Hej, ale pritom, keď sa na to pozrieme takýmto uh, pohľadom, tak v podstate, no, chápe, že a ten dezerby sa možno iba rozohráva v Brightone a byl bol stvorený pre Barsu. Len ten fanoušek to tak nebude brať nikdy, lebo. No jasne, no, no práve, no. A, a ono je to ako i podstatné, ale jak to ty fanoušci berou, no? No jasne, tak videli sme to pri Chelsea, sme to viackrát rozoberali, že prostě čo dokážu tí fanúšikové vlastně spôsobiť, aký tlak dokážu vyvinúť a že vlastně aj potom to vedenie, hoci môže byť top a neviem aké, tak koná, dá sa povedať pod tlakom Nejako že možno ani nie sú že je to úplně správne a že to chcú urobiť, ale prostě tomu tlaku neodolajú. Však sme to tu už rozoberali viackrát. Aj ta Superliga například z toho bola často uh, dôkazom, že ty týmy prostě pod tým tlakom toho ľudu uh, sa nejako dokážu, alebo urobia krok, ktorý možno žalom nie sú presvedčení úplne ideálne. Ale určite je zp... velmi dobrý argument, že prostě ani ty bývalí traja manažery uh, Barcelony, velký hráči to bývali, tak nemali za sebou zas až takú, povím to, hvězdnou manažerskou kariéru predtým, ako išli do Barcelony. Hej? Yeah. Takže toto by bol šavy. No a ako som už vlastne povedal, tak my budeme Klopa rozoberať hlavně teda uh, v tom podcastu o Liverpoole, ale aby sme aspoň z teda uh, to tu spomenuli v rozkecánok, čo má byť taký vlastne sumár toho najzaujímavejšieho za posledný týždeň, tak vlastne odišiel Jurgen Klopp, respektive po sezóne uh, skončil skončí v Liverpoole a Jurgen Klopp po nějakých 9 rokoch. Vieme teda víťaz uh, Premier League, Ligy majstrov, FA Cup, FL Cup, Evropský superpohar, Community Shield, to všetko dokázal vlastně uh, s Liverpoolom uh, vyhrať. Vybudoval tam, môžeme povedať, nejakú, nejaké to impérium, dynastiu, ako to len chcete, prostě, ten tým bol prostě Klopov tým a málo ktorý, málo ktorý manažer v dnešnej dobe dokáže doslova si takto podmanit klub. Budeme samozřejmě o tom kecať, či je to dobré, alebo nie je to dobré. Uh, Luky, otázka taká, že čo to znamená pre Liverpool, podľa tvojho názoru? Že klub odchádza. Kam možno se bude vyvíjať tá, podľa teba, ta budúcnosť? Doplním ještě možno trošku, co ty myslím. 9 rokov v dnešnom futbale je prostě obrovská, to, to je prostě niečo neuveriteľné, keď povieš, že někdo trénuje 9 rokov v dnešnom futbale, Uh, ten Liverpool je prostě klopou a já tu teraz nechcem vyslovene klopa porovnávat s tím, ako dlho bol v Arsenale Wenger a v United Ferguson, to boli prostě dvě desítky rokov, ale predsa len tých 9 rokov už je doba, kedy ten, tým ten je, tak povím to, naviazaný, alebo celý ten klub je naviazaný na tú jednu osobu, mm -hmm. kterou klub určitě v Liverpoole je, ako bol Ferguson a ako je Wenger, mm -hmm. tak ako náročné podľa teba bude to, že povím to, zbavit se tej klopoviny, alebo vlastně začať fungovat bez něho. Lebo viděli jsme, že Arsenal stragloval bez Wengera, nie že by posledné roky s Wengerom byly jako úplně top, to určitě nie. no a United doteraz vlastně stragluje pod od odchodu vlastně Fergasona. Mm, mm, mm. O, což je ale samozřejmě jako špatným vedením, to není jako Fergusonem, že jo, reálně. Ale, určitě veš, Ferguson to ťahal, ale Ferguson, je tu těhal. Po, po, Ferguson, Ferguson to ťahal. Ferguson to to bylo lepší, to jasný. Ale jak to myslím, že Ferguson ťahal to vedení, a keď to vedení bylo zlé, tak on to ťahal. A Ferguson byl vedení prakticky, jo. No, a Klopp, víš, Liverpool před Kloppom tam mal ten jeden rok vlastně s uh, Rodgersom, před tím mm. samozřejmě, jak půjdeme viac do historie, tak tam byl ten úspěch v Líge majstrov, mistrů, semifinále a tak dále, ale prostě až od Kloppa jsme to začali tak opět ten Liverpool, povím to v úvodzovkách, mm. aby to nikdo nebral tak ofenzivně, že brať vážně, že on opět mm. oštartoval takou tu slavnou éru Liverpoolu. A teraz vlastně skončí, že aj tu můžeme povedat, že vlastně Klopp ťahal to vedení. Samozřejmě do roku 2021 mm. tam byl Edwards, on odvěděl taky super prácu, ale hlavně posledné tři roky byly už dosť naviazané na toho klopa, takže mm -hmm. čo myslíš, že ako náročné to bude pre Liverpool, jako to zvládnu a že či vlastně ten nástupca toho Kloppa vlastně může být úspěšný? Může, určitě toho, může... může být úspěšný, jakože ten tým je tam dobře připravený, Otázka teďka je, to jsou odpovědi, na který, nebo otázky, na kterými nemáme odpovědi, a jak ten tým, fungu, nebo jak funguje vedení bez klopa, nebo respektive jak se vybírají přestupy, jestli to všechno bylo, že tyhle hráče chtěl klop, tak je dostal, a nebo jestli to bylo stylem, že hele, máme tady zajímavý hráče a tohle je profil a klop je jenom schvaloval. Tak, že mu prostě ne, ne, nepřivedli, nepřivedli mu prostě kreativní osmičku, když, když chtěl běhavou. Chápeš, tak mu hledali běhavou osmičku, ale pak už to hledalo jakoby vědení. No a v tomhle, v tomhle si myslím, že nebo to je vlastně otázka. Tam je otázka, že na tu prostě odpověď neznáme. Ale určitě si myslím, že jeho nástupce může být úspěšný, ale stejně tak může být úplně neúspěšný záleží, kdo to bude, ale kádr je tam fakt extrémně dobře připravený. Je tam spoustu hráčů ve, ve výborném věku, jasně, najdeš tam pak třeba Fandajka, který už je třeba starší, Salaha, který už je starší, ale furt to jsou hráči, kteří jsou jako na vrcholu, nebo minimálně Salah je absolutní král pořád, že jo. A, a potom tam máš mil, prostě spoustu dalších hráčů, víš, že máš tam i, i mladíky, jako je Gravenberg, teďka ti tam přišel, nebo pak ještě Jota, karty a tak, máš tam hráče v nejlepším, v tom ideálním věku, že jo, máš tam Diaze, Roberts Robertsna, Arnolda, spoustu, spoustu prostě dalších jako hráčů. Takže já si myslím, že to i extrémně dobře namixovaný. A ten jako nový trenér má vlastně jako velkou šanci podle mě po tomhle týmu budovat, nebo na téhle kostře budovat, budovat nový kádr. No. Nemyslím mm -hmm. si, že k tomu potřebuje nějak extra moc změn. No. Je možný, že prostě se bude chtít zbavit třeba některých hráčů. No si chtít přivést třeba nějaký nový, to je přirozený, ale myslím si, že ten, ty tam vysloveně nemáš jako nějakou velkou slabinu. Víš, že by si řekl, hm, tak tady je fakt problém. Možná šestka jako je jediný, co, protože tam na tu šestku jako nikdo nepřišel. Na druhou stranu McAllister to dokáže zahrát obstojně. je tam Endo, endo který jako náhradník. Prosím? Že Endo šel nahoru pro tým azijským pohárom, tak, děje. tak, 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 takže Endo potenciálně, ale dovedu si představit, že šestka může být, třeba já, když přišel do Liverpoolu jako trenér, tak moje první věc, co udělám, hledám novou šestku. Já a, a leváka. No a, a, hned druhý přestup stoper levák, protože do ofenzívy vůbec nemusí šahat. Do zálohy, kromě šestky, vůbec nemusí šahat. A, a ty prakticky jediný, co řešíš, tak je šestka a levonohý stoper. Mm -hmm. To no. je, podle mě jako prostě jako největší priorita, no? Samozřejmě budeme ještě dneska v podcastu o Liverpoole rozoberat, že, že ten tým nerozpadne, ale budou také špekulácie, nové kontrakty a tak dále. Ale ještě abychom ostali tak trošku při těch jiných věcech, které budeme dneska rozoberať, tak akou stopu podle těba zanechal Jurgen Klopp v Liverpoole? že Na akou úroveň těch manažerov by si ho dával? že prostě, lebo Keď se pozeme na ty na trofeje, tak prostě si tam jedna Liga majstrov, jedna Premier League, jeden FA Cup, jeden FL Cup. To je prostě decid. Každopádně aj tak je prostě obdobě Kloppa uh, spojené s Liverpoolom, že je to mega úspěšné, co mm -hmm. možno trofeje o tom nesvědčí, ale zase ta celková transformácia týmu, možno tak je to trošku nešťastie, že uh, tam bolaj s tým Guardiolom. No, to je, uh, kamo, ne, to je prostě tím. No, tam, tam hlavně, tam největší jeho problém je je prostě Guardiola. Jako já si myslím, že z jeho strany je to i velmi dobrý rozhodnutí, že on prostě půjde pryč já si myslím, že když bude v Lize bez Guardioli, takže může naprosto dominovat. Pro, pro Liverpool je fakt škoda, že tam byl klub zrovna v téhle éře, protože se Guardiola je nejlepší v historii a prostě s ním je fakt extrémně těžký soupeř. A mm -hmm. je to škoda jak pro něj, tak pro Liverpool, protože prostě za stejnou dobu má Leicester jeden uh, titul v Premier League a Chelsea, která je v totální krizi několik let, má jeden titul v, uh, v Lize mistru. Mhm. Mm tam právě bude a v Premier League má i víc, že jo? protože uh, tam byl Conte, Tuchel, tak minimálně oni dva udělali tituly, že jo. Mm -hmm. Takže takže jako tady z toho pohledu, jestli náhodou už on nestihl ještě Mourinho, takže Chelsea by potenciálně měla tři tituly ty vole, za tu dobu. Myslím, že Myslím, pod Tuchelom, na... ale titul Chelsea nezískala, ne? tam byla i ta Liga mistrů se nemýlim, tak Klopp v roku Jo jo tam byla Liga mistrů sorry jo jo jo, jo. Sa nemýlim, v roku 2014 a tam by... tam by tam teoreticky mohl stihnout toho Mourinho lebo Mourinho myslím, vlastně vyhrál titul 2015 Mourinho byl 2015 no 2, 15, no, no tak, takže no a to je no a tak víš, že Chelsea prostě získala víc titulů v Premier League za, za Aero mm -hmm. Což jako je extrémně špatná vizitka když si tak vemeš, protože ta Chelsea prostě nebyla v topu. Má stejně, uh, stejně krát vyhrál ligu mistrů jednou a za éru Klopa, no a vyhrál ligu víckrát dokonce. A potom uh, Klo... i poháry nie, vyhráli víckrát. Uh, Klop přišel v roku 2015, ale přišel uh, už v té další sezóně 15-16, že to bylo vlastně po tom, co Mourinho vyhrál titul, že do té další sezóny, už jsem teda dohledal to, okay, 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 okay. išle Chelsea jako vítěz, ale nevyhrála ju. Hmm kým tam klub byl, Čiže je to jedna jedna, dá sa povedať. Okay, ale, ale, i tak, i tak prostě má mít stejne titulu, jak v Lize, tak v Lize mistru. Áno, a na druhou stranu, Liverpool, kým Chelsea menila tých manažerov jako ponožky, tak Klopp si dokázal udržať prakticky možnosť výnimkou jedné sezóny fakt vysoký standard. On nebyl nikdy vyhodený a hmm. Chelsea to menila, lebo potom zrazu nebyli úspešní. Tak či nemáme potom dať trošku vyššie to, že my tu povieme, že Chelsea vyhrala jeden titul a Klopp vyhral jeden, ale ta Chelsea prostě skákala hore dole a byl tam x manažerů a Liverpool držel štandard iba s tým klopom. Že my vlastně jakoby porovnáme jednoho klopa s pětimi manažery Chelsea. Či toto je vlastně těž vhodné vlastně tak toto porovnávat? Hmm, podle mě to je vhodný, protože prostě měli stejně let na to. Víš, že prostě oba dva tam byly 9 let a to jestli Chelsea vyzkoušela tři trenéry, šest trenérů nebo jednoho. Tak je podle mě jako není podstatný. Podstatný je, že za stejnou dobu udělali stejný úspěch v době, kdyby si Čelozí řekl, že v žádném případě neměli nějak extrémně úspěšných deset let teďka. Mm -hmm. Když to porovnáš s těma předchozíma deseti rokama. Mm -hmm. Na druhé straně to... argument určitě vhodný bude i ten, že vlastně klub možná nepreberal úplně nejlepší Liverpool. Mm -hmm. To Souhlasie. je zase pravda. pravda. Potom samozřejmě nějaký support zvedení a nebyl vždycky ideální, tom se často rozprávalo, že Liverpool musí predať, aby někoho koupili, však víme, že Kutýňo uh, a XY dalších hráčů mu tam podcházelo. Ne, jako že... já ja s tím souhlasím, ale zase když se podíváš na Netspent, předtím, než Chelsea začíná před BLM, jo, dejme tomu za Abramoviče, mm -hmm. tak kámo to nebude nějaký markantní rozdíl mezi Liverpoolem a Chelsea, jako... protože Chelsea mm -hmm. skvěle prodávala a tam za mě ten net spend nebude, když když to dáme jakoby bez bl -eho. Ten net spend je no, dost podobný. To nevím, nemám to, nemám to připravené, přiznám se, že jaký byl Nedspend. Uh, každopádně, aby jsme se z toho nějak dostali. Uh, ako vysoko teda hodnotíš Klopa v rámci Premier League? Jako Protože já, já reputace je obrovská. Ho, já osobně ho hodnotím extrémně vysoko. Pro mě je to fakt top 2 manažer momentálně na světě. Sůhlasím? Ale to angažmá v Liverpoolu prostě nemůžeme to srovnávat s těma úplně top, top, top jménama. Protože prakticky Ancelotti byl dva roky a udělal v Anglii v Včera A Než klub za devět let, reálně. A a to prostě jako je to smůla toho klopa, že zrovna byl tady v éře, kdy tady byl Guardiola, který je úplně nesmyslný a nevít Guardioli, tak on těch titulů má šest Premier League. Ani máme právě ocenit to, že, já nevím, že, je na to tak, pozeráme takými očami, hmm. že, já nevím, prostě nějaký dlhotrvajúce, Uh, že aj, on byl je vlastně jediný, tezvěr, který no. dokázal vlastně superit s Guardiolou. Viesz, aj na takéto věci pozerám, vieš, že či, či to všetko, ja viem, že futbal se hrá na víťastva, prostě je to Ty Tottenhamovský, víš, že ty sice nikdy nevyhráli titul, ale ty vole Ranecská byli druhý a třetí. Mm -hmm. Ako, to je samozřejmě argument, ja se snažím mm. hádzať aj z jiných pohledů Hej, Však, mm. aj v tom bude vlastně podcast o Liverpoolu dobrý, že možno Marquez nám tam vynadá, že prostě je úplný top král všetko, ale a to že možno to je Jasné, ale možno že jinou optikou, povím to o nefanůši Liverpoolu, to budeme hodnotit trošku jinak. A v tom jsou vlastně ty podcasty vlastně super, že každý má na to jiný pohled. No. Jako Takže za mě takhle, za mě je absolutní král, okamžitě bych ho chtěl jako trenéra United. ve, okamžitě. Já bych ho miloval, on je za mě absolut, absolutní jako král. Ale prostě reálně to, co za tebe mluví, jsou trofé. Mm -hmm. Chápeš, ty to je jako kdyby si hrál 9 let, by si hrál krásný... Kamu víš, co je dobrý příklad? Arsenal. Víš, že Arsenal, který hrál fakt za mě nejhezčí fotbal hrozně dlouhou dobu v Anglii, ale většině končili třetí, čtvrtý. Chápeš? Mm -hmm. Ale na to si nikdo nebude vzpomínat. Oni nevyhrávali tituly. To je to podstatný v lize. Mm -hmm. A to, jestli mm -hmm. hrál někdo hezký fotbal, jestli se tam ťukal ka ka Kasorla s uh, Rosickým a s Vilšírem tak to, my si na to vzpomeneme, ale řekneš si, ty vole, to bylo hezky, na se tehdy koukalo fakt hezky, ale jako reálně, co z toho? Jasné. To, to prostě není, to tebe zajímají reálně trofeje. To víš, že my si na to ještě vzpomeneme, ale kámo za 10 let, kdo si na to vzpomene, si řeknou, jo, to byla ta éra klopa. Víš, a, a, dejme tomu děcka, kterým je dneska 12, za 10 let jim bude 22 a budou si říkat, ty vole, no, to byla ta Jara Klopa, mi jenom jeden titul, jo, v Lize. Víš? Mm -hmm. a, a to znamená, že fakticky to je jakoby, není tak dobrý, ale to vůbec neznamená, že by byl jako špatný manažer. Pro mě je fakt jako, že top class manažer, ale když budeš hodnotit jako čistě to angažma, tak jako nemůžeš tomu dát jedničku. Dáš tomu dvojku prostě. Protože kdybys, kdybys dal jedničku, tak bys prostě vyhrával víc trofejí. Mm -hmm. Jinak backstage nám už tu zrátal uh, net Spendy a je to vlastně výrazně v prospěch Chelsea že vlastně Liverpool, Netspent byl výrazně lepší jako Netspent Chelsea. Ale hey, je to za hey. posledních 10 let. Nevím, či teda uh, backstage pochopil, že teda, uh, nemáme rátat éru Béliho, protože to je úlet, ale to už nevím. Každopádně to už ani asi nemusíme teraz rozoberať. Uh, může to backstage zrátek ešte teda uh, do toho podcastu s Liverpoolom. Uh, tam to bude asi zaujímavejšie ještě rozobrať. No a myslím, že tu môžeme debatu o tých manažéroch stopnúť. Vravím, o Klopovi budeme více rozprávať v podcaste o Liverpoole, ktorý teda na YouTube vyjde niekedy piatok alebo sobotu. Ešte uvidíme, ako to, ako to zostriháme. A nechcel som robiť teraz duplicitu, že budeme dneska rozprávať. Vlastne pre nás vlastne dneska a dneska, tak viac som toho na toho Šaviho a o Klopovi teda budeme více rozprávať v podcaste o Liverpoole. A teraz som tu dal iba nejaké otázky, aby sme to spomenuli a hodili tu nějaký pohľad. Takže okay. ideme teraz na Hero Hero, kde máme vlastně uh, prakticky témy iba ohľadom prestupov a potom půjdeme na podcast o Liverpoole. Takže děkujeme všetkým za podporu. Tí čo ste na Hero a ty, ktorí tam nie ste, tak tam ještě choďte. Zajtra streamujeme manažera, taká novinka. Yes. Uh, <laughs> Yes, já už yes, jsem yes, na prášky yes. z toho. Je, s velkou už jste přišli o hodně ty vole. No, jsi také na můžeme nemůže. Hele, řekneme vám pár věcí, vole z manažera. Jako manažer jsme rozjeli ve velkým. Uh, já tu hru miluju, já jsem na tom závislý, já to přiznávám a je mi to jedno. Uh, mám to fakt rád, takže my to drtíme tak, že udělali jsme tu kariéru o Crystal Palace, o který jsme vám vlastně říkali, že jo. To je offline kariéra. A, to je offline kariéra, kdy jsme to všichni dali za Crystal Palace, každý sám a ukazujeme si výsledky s tím, že uh, já jsem si říkal, ty vole, tam furt vyhrávají tituly, mně se to nějak nezdá. <laughs> tak pojďme si to dát online, protože prostě v offline si to můžeš, nepodaří se ti zápas, dáš si to znova. Náhodou si zraní někdo na dlouhou dobu, můžeš si to dát prostě znova, načteš si to znova. A tím neříkám, že to někdo dělá, prostě dám příklad, jo. Já jsem se dostal ve druhé sezóně do třech finále. Byl vlastně jsem ve finále Evropské ligy, FA Cupu a League Cupu a všechny tři finále jsem prohrál zkušeně. A takzvané naklopa, že se o ní tady bavíme. No a ale prostě reálně jsem si to taky mohl dát prostě jako znova a jeden z těch zápasů by vyhrál, že jo. Habeš, třeba aspoň. Takže, a takže jsme si to dali jako online, takže teďka kromě, kromě té offline, kterou si samozřejmě taky můžete zahrát, tak my teďka hrajeme online a máme tady dvě online kariéry. Jedna online kariéra je kde hrajeme za velký týmy. Já mám vlastně Liverpool, paradoxně, jak jsme se o nich bavili, jsem nástupce Klopa já. Takže já mám Liverpool, Vilko má Real Madrid, uh, Adam neboli Pivnik přes má Inter Milan a Lubo aká expert fotbal netradičně na Chelsea, trénuje Bayern Takže jsme to, to dali za tyhle čtyři týmy. Každý úterý budeme streamovat, Uh, někdy se to samozřejmě bude klít s ligou mistrů, tak budeme u toho koukat na ligu mistrů a u toho hra manažera. Takže máme to takhle daný jako na úterky. No a plus, protože jsme ještě závisláci, tak jsem si to dal já, uh, pivník, Lubo a Smolda. pozvali jsme tam ještě Smoldu za menší týmy. A tam chcem hrát takovou dlouhodobou kariéru, že já jsem si to dal za Fulhem. Uh, Smolda má Brentford. Pivník má Nottingham a Lubo má Everton. Takže jsme si to dali za tyhle týmy, ještě za tyhle menší, kde, kde to budeme drtit. A vlastně my už tam máme hotový, nebo nemáme tam ještě hotový přestupy. Ty, u té druhé kary ještě doděláme přestupy a budeme, hrát, budeme hrát, uh, budeme hrát online. Takže všechno to budeme streamovat na Discordu, takže určitě, určitě doražte. A plus samozřejmě největší talenti, největší talenty budeme zvát do těch online her, to znamená, když někdo bude sdílet výsledky v těch offlinech a bude v tom fakt jakoby dobrý, tak ty nejlepší budeme zvát, samozřejmě kromě Lucky Belo, který ten sice vyhrává v offlineu a nechce na online, je to hodně podezřelý, <laughs> nebudu tady do něj popichovat, ale samozřejmě všichni víme, že čítuje a se to znova. Že jo, Velko? No, může mě nahradit, lebo já jsem z té hry na nervy. Jo, já mám aktuálně to je to je. za Real Madrid pravidelně zraněných 12 ráčov a prostě nedávám to. Čiže kľudne, ak jste někdo a chcete zobrať můj Real Madrid, kľudne od dalšího útorky, já si myslím, že zajtra tu na streame z... Zinfarktujem, vypněm hru, vypojem káble, rozbijem to tu, protože fakt mám nonstop zraněných 12 hráčů a, a je to prostě bugnuté a nikdo ma neposlouchá, že to bugnuté nie je. A... Jako velkovo nervování si můžete užít, no? Já, no, jakože to cením, no. Velkou, no nebudeme no. prezrátať viacej, každopádně streamujeme. Ne. Je, manažera. jenom je, ještě poslední, co jsem chtěl říct, tak abyste to pochopili, tak my hrajeme Superligu, to znamená, všichni jsme v jedné lize že není hmm. to tak, že by si tam hlubočukal za Bayern v Německu a, yes. a tak, ale jsme v superlize, máme je tam myslím 28 týmů, takže 53 zápasů v lize ligových 53 zápasů, že to je jako velká narvaná liga všichni tam máme asi 28 hráčů v v ačku. Já 13. No, že má, máš všechny zraněný, ve. Tak, tak, ty jich máš 13, že si kopl, vole, 8 hena za všechny prachy a pak se vymlouvá, že nemáš šířku kádru, ve. to je klasika, ve. <laughs> to to to, je. místo, toho, abych to, vole, rozdělil do šesti hráčů a udělal si šířku kádru, jak si kopl 8 hena za všechny prachy. Já mám 26 fotbalistů a mám 13 zraněných. No. Takže tak, no, takže, takže, to my drtíme, to určitě doražte, manažer, jako ten bude pravidelný úterky, ty velký týmy, a potom po večerech v týdnu, myslím si, že to bude určitě víckrát než jednou týdně, protože my to hrajeme prakticky každý den. <laughs> takže dneska samozřejmě nebudu moc rád, protože do, do večera nahráváme, takže jsem samozřejmě na straně, ale jak se říká, nevadí. Yes. Takže okrem manažera, a potom my tu ještě streamujeme vlastně všechny podcasty, máme tu i tento týden zápasy, hrá tam Barcelona, myslím, s Osasunou, Chelsea, Liverpool, všechno streamujeme, vždycky se to sdílá na obrazovku, takže aj to sledujeme, ať kecáme. Uh, a tak dále, a tak dělej. Potom tam ještě hráme nějaké, nějaké hry spolu na Xboxu, manažer a hocičo, takže... I, a... Jinak, cením, že, že je uh, velko klasický Real Madrid, takže všichni vidí, že nemá rád Barcelonu. <laughs> to je, pravda. je, to no. tak, no? Je to a tak, a mimochodem, kým, kým my tu teraz uh, streamujeme podcast, tak máme tu takovou jednu růmku, Uh, která se volá, že cs netradičně a tam si to prostě borci počas podcastu prostě teraz drtí a hrají spolu, spolu CS-ko. Cením. <laughs> <laughs> a všetci a ty, kteří mají nad 18 rokov, tak aj sem tam tu padají také, že automaty a Blackjack hráme, <laughs> takže to už je také trošku, ale zákulisné yes. informácie. Yes. Uh, nepropagujeme hazard. <laughs> Asi, jeden zranený. zraněný. Yes. Přesně tak. Takže tak, no... I jdeme taky na hero, jako vrávím, uh, prestupy, možno trošku o Superlíge a potom podkaz o Liverpoole. Díky, čau tě. Ahoj, ahoj. Kámo, Rašfordovi se povede jedna sezóna a letos je zase úplně k hovnu ten týpek. A díky, on to, to je takhle každý rok. voj se prostě jedna sezóna povede, pak je zase úplně k hovnu. Reálně Ronaldo neodešel kvůli tomu, že by byl špatný, že by na to neměl fotbalově, že, ale on odešel kvůli tomu, že jsme chtěli hrát moderním stylem, pressing, vysoký pressing, vysoký napadání a tak dále. On odešel a od té doby jsme přestali presovat. Za mě prostě primárně to vycházelo z toho, že vůbec, nebo ne vůbec, ale že hrál málo. jo. Vycházelo no to jasné. z toho. A důvod, proč nehrál, bylo to, že pressing a, a moderní fotbal. No jasné, no jasné. Čiže já se přiznám, že Sašubeja registrujem, ale tak tureckou ligu nesledujeme, to sa nedá sledovat, takže varím iba čisto z těch recenzí, které idú na jeho osobu a z toho, čo mi vlastně povedali moji uh, tureckí analytici. Že Komana dáváme na vyšší level jako na Maxima na určite. to já určitě taky, Ale prostě, jakože on by byl kámo výborný na wingbacka. To je prostě hráč, který patří na wingback. On nemá co dělat na křídle. Že na křídle potřebuješ být produktivní. Ale kámo, já si dovedu představit, že Koman na wingbackovi v sérii A je kámo top, top hráč. Jako na druhou stranu zase, ale Souček by za mě nebyl tak mimo, protože je to hráč jako v dobrém věku. No jasný, jakože kvalitou určitě, to zase nevrátím, ale že vzhledem na ty nákupy, které robili, mi to proč taky že zvláštné. No jestli, ale tak zase Al Almiron taky je jako není žádná hvězda, že jo. Pojdu po Osimenovi, že žádný Ivan Tony se nekoná, mm -hmm. ani žádný Benzema zřejmě, ani nikto jiný.